zvláštny záber teraz od <laughs> No tak uh, technické problémy, ty aby ne, celý blast, ale doufejme, že dneska tomu tak nebude. Pojďme na to, Big versus NIP na první mapě tohoto duelu a opravdu teď jde hodně, hlavně hráčům Big, kteří tady jsou malinko, malinko behind, co se týče predikcí, ale přesto já jim třeba věřím, že dneska budou dobře vyspaní. NIP můžou udělat úplně to samé, ale o tom to celé bude Hampus jako první v akci, nicméně Sersen bez problému trefuje jeho hlavu a pokračujeme dál. Obsky zkusí také svoje štěstí, no nějakým způsobem ustřil Tiziana, to docela dlouho trvalo, ale u čkem to taky není špatný teda na někoho vytapovat. Bez hlavy, mimochodem. No a jdeme dál, rozjetovaní hráči, posují Sight, Kito, Xantares, Tapsen, Sirson, ale už je jeden z nich padá k zemi i restrefuje trefuje svoji hlavu. A máme srovnanou 3v3, další pokus v Reze, který je úspěšný tak ještě nepokládá bombu na sajtě, no a při, přidává tady ještě vodu do mlínu také device. Tohle vypadá hodně dobře. Kytopadnek opadne k zemi 1 0, NIP berou úvodní bod pro sebe a můžou trošičku sklidnit celé působení. Úspěšné kolo pro NIP v tomto momentě. Ale už to vyzeralo trošku problémovo, mali nějaké nezdorovnalosti s Eivom. A je rest celkom pěkně. Cúval, pustil full out, doufal a trafil. Určitě, počkejte. Pray and pray. <laughs> s USPčkem. <vás> <laughs> Určitě, potěší taká hlava. No. Od druhého kola. Big. Samozřejmě s ForceBayem. Mě celkom udivují tyto ForceBay, jaké tam vlastně sú plantnuté bomby, alebo v podstatě... To, že vlastně jsme v nějaké metě, ale každý tým to reálně hrobí úplně jinak. Jsou týmy, které jdou do by furt, dá se povedať sú schopné porozbojovať tri kola po sebe za té stranu. Sú týmy, ktoré jednoducho, ako náhle nie je plenznutá bomba, tak šetria, aby mali na, ďal, na ďalšie kolo z nákup vďaka los bonusu. Či to tomu fascinujúce sledovať, ako každý tým naozaj k tomu pristupuje dosť rozdielne, či už za T, alebo za CT stranu. Ale aj teraz Deagle v rukách Big môže byť nebezpečné. minuta do konca kola, nikomu sa nejak extra neponáhľajú. Lysian solo před Longom, čtvrtica hráčů aktuálně nám jde. Šestá, ale bych samotný nevedia, kam ich cesta povedie. Santeres dostal velmi nepříjemné hečko na 40 HP. No. Mid, to bude. Pojď na všechny, první kontakt na Hampus, nezvládá svoj full, a dokonce 550 250 ka ho vypína to by sa nemalo stávat úplne v takýchto m dueloch alebo v spray dueloch. Každopádne útok zmenil svoju trajektóriu, pretože prechádza sme na mít, náčko, pardon, a tam je Kito, ktorý posiada Diglom hlavu device -ovi. Situácia a Big momentálne vyzerá veľmi dobré, 5 proti trom. Ninja z Nipina z znamišť ani nevyzerá, že by to chcel nejakých stále rýchlo retakeovať, chýbajú im defuse kity, to je obrovský problém. Dvojita hráčov pôjde z CT spawnu, ale u Big ani nie sú nejaké veľké damage na to, aby mohli naozaj s týmto Kolom ešte niečo nebú robiť. Na longu sa ukázal Rex, ale... Teda, pardon, plopsky, ale... Jen se iba ukázal, okamžite uteká preč. Rovnako tak to isté platí aj pre Reza, ten dostal hlavu od nás na scouta. To bola veľká vzdialenosť na duel s Famasu proti scouty. No a ich takýmto spôsobom s Forzbajom vyhrávajú druhé kolo. Clean easy momentálne. No, zatím úplně v pohodičce, ale nakonec klidně si pokaže, no, to tam bohužel schytal nějaké zasahy Elenzího, ale to je přesně ono, tady nebudeme mít jistotu ani na straně jednoho z týmu. Vyhrané pistolky nenavázáno na ten silnější bod a jsou to by, kteří instantně stahují. Srovnáno jedna jedna, ekonomika se tam bude samozřejmě díky tomu trošičku pošovat ze strany na stranu, ale to je jině dobře. To je také samozřejmě tak trošku vtipný, tak když se podíváš vlastně na ty niky Sirson, Tizian a Tapsen, jak mají kluci ty NK velká na jedné straně a jedou si tam prostě takovou svojí tri takový svoje trio v jednom týmu. To nebylo úplně často zvykem. No, no ještě možná, možná zajímavost trfovali. je, že dva hráči z Big dávnější, tak... Uh, mm -hmm. Nevím, či Tapsen nebo Tizian, jeden z nich byl původem Poljak, když se mm -hmm. nevím, myslím, že Tapsen. Zároveň další hráči, tak tam Myslím, že turecké národnosti a kvůli WUSG tak si vybavovali, vybavovali všichni jiné občanstvo a rok na to přišlo WUSG s tím, že tak budeme tam brát troch hráčů, jeden a dvá, a dva nech jsou hoci, je je takže jim to vlastně už <laughs> <níž>, nic <níž> nepomohlo. <laughs> Pozdrav se tak asi na jeden turnaj. Neuděláš nic, no a možná i proto tam samozřejmě do téhle sestavičky zapadá Xantares, ale jak jsme mohli slyšet, tak vlastně kluci komunikují v angličtině. Oni potřebují opravdu řešit všechny spoty co nejrychleji a to není možné, aby se tam Xantares přeušil do, do Němčiny úplně každý slovo. Takže pojďme na toho Plopsky momentálně ve Spay, ale nenachází nic, je to Tapsen, jenž to hlídá. To je ten uh, silný postup, který přichází s těmihle zbraněmi. Sice tam je docela dost damage, ale přesto tohle bude postup, který by měl být v pohodě. Ještě uvidíme, jestli nepřekvapí rest, který dlouho vyčkává za boxem. Opravdu ten tam může udělat docela velkou paseku, pokud se ho hráči nepolídají. Malinko s tím počítají, Xantaras minimálně sleduje i tuhle pozičku. Čeká, že mu tam někdo vyskočí, a teď je to device, který trefuje. Hampu ská skáče na nějaký ten random shot. Docela dost debidže rozdáno a pořád není položena bolož bomba. Až teprve teď se jedná o ten uh, postplant positioning NIP. Jenčím může něco přinést, nejsou daleko, ale prostě potřebují dávat ještě větší damage. Jeden přichází, Rezova hlava je dostatečný damage na to, aby tohle bylo hratelné. Tapsen teď dostává za 21. No a opravdu celá čtveřice má velkou příležitost. Sirsen ale v zádech, o tom nikdo neví a právě on pomáhá. LNZ padá k zemi, stejně tak trefuje Reze a možná zachrání celé kolo. Podle mě by to bez tohohle ani nešlo. Big měli velké problémy, ale ten bod získali a to je zásadní, takže nic se neděje. Dva 1 můžou pokračovat ve své jízdě. Ale teda už to vypadalo nadějně i pro soupeře. NIP to dobře čtou? Skola pracoval Cirsol na nakoniec, ktorý dobrý lurk. My v absolútne takýto lurk už neočakávali v danom momente. Big, teda vo výhode o jedno kolo. Proti ním momentálne Eko môžu bez problémov vyhrať aj třetí kolo v rade. Prvý hit navyše padal už hneď na kola s výpom na Elonziho. Big, 40 hračov v horných katách. Ninja z zatiaľ nic zložité nevymýšľajú. Pardon, oni ale aj tak asi s OSPčkami úplne nemajú na výber niečo extra vymýšľať. No ale Tapsen, uklíkaný device -om. Tapsen skúšal ísť úplne so na Bčko získať iba nejaké informácie. Získal asi dosť informácií. Minimálne myslím si o troch hráčoch tam by mohol potenciálne vedieť. Každopádne device si úplne sám vystačil na to, aby ho dokázal zabiť. Zbraň, teda aktuálne v rukách zího, Ale bomb plant čistý, aškový, Tam bude smerovať Big tam už tam momentálne bomba pokladá rukami Kita. V Pite síce je, že stále máme schovaného Hampusa, ale... To je pozícia, z ktorej sa už NIP nemá ako dostat. Takže budu chcieť možná akorát tak ešte prispieť nejakým ďalším dobré dobrej zbrane do ďalšieho kola a ten kalák v rukách reze je veľmi na trofeji, ktorú si momentálne od něj odnášajú. Hmm? No a Xantares bude mať veľkú spoločnosť štvorica hráčov aktuálne pri ňom, Akačka, které má v rukách res. Nikdo však proti nemu ďalej dopredu nejde, skúsuj to boostoval, neúspešne Xandarez, triple kill v tomto momente, ještě stále res s jeho kalachom žije. Len robí celkom dobrý ekonomický damage, v tomto momente zapevá aspoň dvoch hračov, Xantares navyše zomiera rukovým bombou, teda rukovým bombou, Zomírá na výbuch bomby, rukou bomby. Posledný nám prežíva iba Sirson, ale toto je dobrá práca od Nip. Jednoznačne. Tak to urobí ešte finančnú ekonomickú, ekonomickú bolesť. Toto bude možno celé aj pro prebík, samozrejme nákup tam malý, teda tam malý, predošle kolo prežili v uh, takmer plnom počte. Takže nákup im nerobí až taký velký problém. Ale no, ani nip, takže máme tu prvé kolo, kde sa na, naozaj uvažovať o fullbay je na jednej, tak na druhej strane možno tak býva, který nemá úplně plné granaty. Ale myslím si, že to nebude pre ňoho úplne potrebné, No tady je potřeba, aby ale i Big nedělali prostě tolik chyb, co se týče toho postplantu. Už ve dvou případech přišli opravdu o hodně hráčů, byli rádi, že to vůbec doklepali. Ale tohle může bolet v celém zápase. Device teď navíc nachází open i v dalším kole, je to Kito. Ten si klekne na kolena. Sirson ale vrací, ten je dobře dostřílen dneska. Právě i tím flankem si trošku zlepšil náladu. Tapsen bere dva, Hampus Plopsky parají a tohle otevřené Ačko naprosto nekompromisně se zničil, nic Big probouzí. A čtyři kily tady řeší celou situaci. Teď je to i ten pátý, Santares opět úspěšný ve svém spreji a my tady budeme vidět i další příjemný bod, který si Big berou pod svoje křídla. S Tím samozřejmě roste i radost samotném gaming houseu, ve kterém se nachází. NIP, ale mají úplně stejnou abilitu, tuším, že jenom face Clan jsme tam viděli trošku rozdělený, že kluci z Clanu hráli asi ze svých domů nebo z, z, z různých částí hotelů a tak dále, kde byli ubytováni. Váš, jak fakt si nespovedal, že Xantarec ksa, ve spray. <laughs> <laughs> jak si představíš, že jsi tak mal? Že by si tak měl volhek, aimbot, spray. What? <laughs> Nastrikaš si na ruky a ulkrém Je Jo, nejaký... takhle, pěkně. <laughs> že si vezmeš k Santarese takhle. <laughs> Santarese a <proajmík>. spray. <laughs> to nikdy nevíš, co ještě vyjde za věci za, takhle s hráčem. <laughs> I tohle je na budoucnosti, To věděl, co všechno se bude dělat. Už se prodával i čistý vzduch, takže. Není problém. Už jsi voda pokupání. Nebo? v vzduch to ani nevím. No normálně do konzervy prostě, že tam máš vzduch zhor. Do koho? do konzervy. Vzduch zhor. Stalo to asi dvě kila. Já jsem počul do konzole, proto ta víc tohle No tady nic nejde, tady to je zase jízda, Big prostě jenom čistí, ale teď už konečně bez nějakého většího damage od soupeře, jediný hráč padlo, pokud nepadne další, bude to OK, to zkus to zvládnout na nohou. Ten teď padá opravdu na všech frontách, když to jenom jde. Vlastně všech pět kol zatím uh, pouze uh, smrtě jak pro Kita. Takže se musí dávat opravdu větší pozor, aby tam znova nestratil zbytečně jednu zbraň, jeden nákup, který už trošičku bolí. Ale bych to tomu asi pevně podkontrolovat tohle jenom pokus o exit od Reze. Nevím, jak se s Čezetou trefovat tohle, ale cením to. A OK, to není Čezeta. Umám se, to je USP. To ale taky cením, protože to není jako nic zásadního. Ta se tam byla totiž u device, no ale Big berou hořící logo pro sebe a zatím tedy pohodlně za ten útok ty body sbírají. A přichází za taktická pauza, teď už opravdu věřím tomu, že i NIP si jednu zvolili. 5-1, prehrávají, takže taktická pauza na místě, myslím si. A musí a něco vymyslet aj s tým, aby jim takto nezobral, nezomíral device, jako možnost, jsme už párkrát mali možnost vidět. Trošku netradičně to device uh, zkusil zahrát na mídě. A nevyplatilo sa mu to. V momente, keď se presúval z okna smerom na byt, tak tam už boli Big pripravení, boli tam připraveni rýchlejšie. Dokázali eliminovať takýmto spôsobom device. No a zároveň s tým tak prišiel aj pick od Tiziana na short. Ktorý si tam hnal, dal hneď double kill. Taktická pauza teda u konca. Uvidíme, čo predstavia NIP do ďalšieho kola a idú dokonca s double setupom Res a Device. Ty možno budú trpět trošku na tí, ale predsa vám NIPO je veľmi silná zbraň. vidíme co si vymyslia Res, agresívne je to skúša hrať. Na Tizian sa dostal už do pitu, toto může být pre NIP obrovský problém, Polopsky na druhej straně, primodrej, ale nakoniec je to Hampus, ktorý zabíja Tiziana ako prvého. Res s dobrým timingom, navíc získava kill na Sirsona, AWP mŕtve. Dobre sa toto kolo rozbieha pre NIP. Big ďalej smerujú smerom náčkový side z uh, nejaké smogy, mají tam hodené vanec, smog na chrabici, ten zatiaľ ovoce neprináša až teraz, pretože je to kill na hampu, sa device to ale vracia späť na kita. Obi dvaja hráči Big aktuálne na šorte, jeden z nich navyše, Santarez nahytovaný na 22 HP, obrovský problém pro Big. Bomba bude položená bez nejakých väčších problémů, ale v tomto momente sa taktiež môže začínať retake od uh, Ninja in tým pyjama stab Tapsen dostává hity, poriadne, to už bol druhý hit, ktorý dostal, ale napriek tomu on je ten, ktorý zabíja device ako prvý. Situácia stále hratelná v tomto momente, akorát sa a Tapsen budú muset dávať hlavy. Uvidíme, ako sa jim to podarí. Prvý kill dokonce taktiež prichádzal od Tapsena, LNS ale zabíja naspäť. Santares full outí, zatiaľ neúspešne, Reza na 13 HP, ale nakoniec granát zabíja Xantares, ktorý mal celé kolo, v podstatě iba 22 HP. Bomba defuznutá bez nejakých väčších problémov, druhé kolo na stranu NIP, potom, tom, čo prehrali 5 kolo po sebe od Forzbaja z druhého kola. úspěšné NIP a ich retake na Ačkový side, hoci už aj tak, bylo to trošku napínavé, že ako by som očakával. Xantares, keby mu vyjde full out na, do dosmogu na CT spawn, tak asi by to by mohlo vyzerať predsaľať úplně jinak. No ale v tomto momente NIP sa zapisujú do tabulky Pěkné hečko, ktoré priločil od On bol hrdina toho posledného kola. Sýr jsem v dobrej pozícii. možná aj viděl skákajícího. Hráče nám ide, ale nestiel by stráliť. a v tomto momente Hampo získal akýl na Tiziana. Už druhý krát, čo Tizian je mrtvý na začiatku kola a má ťažkú prácu. Snaží sa dostať cez množstvo granátov niekde na, bit. Uh, niekde na long. Druhý krát bol zneškodněný. Aj tak big budu budú podľa u skúšať útok na Ačkový side. Tapsen mrci taktiež na longu rukami Plopskyho tentokrát. Zvyšok big Pomalé ale isto bude smerovať na Ačkový side. Hampus na šikmej. Získava kill na Xantare si myslím, že strieľal na Kita. Na Kita taktiež dostal kill. Na druhý pokus Sirson to dokázal refragnout, ale aj tak minuta do konca kola. Sirson v 1 v 4 situácii bombu má dropnutú niekde úplne inde. No a v tomto momente je i Sirson Murphy, když se snažil ještě zoskočit na CT někde z Midu. Kolo vybavené Ninja in Pyjamas. tri kola, dvě v rade. By potenciálně ještě mohli jít na nákup, ale je těžko říct, že či do toho nákupu pojdu, protože tam nemají na to užite všetci. Zantarez jediný. Tam tady se jediný, kdo tady něco momentálně taky vymyslel, bohužel. Tentokrát bude taky jediný, kdo bude hrát to AK, se kterým nebude mít úplně nejjednodušší pořízení. Protože opravdu teď už big trošičku i doplácí na to, že tam ztráceli ty zbraně, tak pravidelně mohly být v lepší pozici. I tohle kolo mohlo být ještě dost, dost silné. Ale o tom to je prostě i tohle je práce NIP z druhé strany, jen se snaží trošičku zamezit v těch možnostech, které tady BIK mají. Je to přece jen pik, uh, a uh, Topik nebik, to pikne big, to, platí. musí být šik. To platí. <laughs> to, to, je pravda, <laughs> to, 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 taky sedí. <laughs> Díky Fordy za doplnění. <laughs> no a uvidíme, jestli bude platit střela Reze, která byla evidována minimálně v killfeedu. A k tam ta si myslím, že taky vidí pouze smrt, takže... A kačko na zemi, na tom midu, pro ní se zkusí dostat Tapsen bez problémů. Nakonec si tam dokonce ještě dovolí, a kde jsem mě píkal, nečekal, že by tam někdo asi z druhé strany byl připraven. Přezovačka přichází dál, Tapsen se na to necítí. Vidí to spíš v rukách Tiziana, který má k dispozici vestu. Samozřejmě to potom dělá úplně odlišnou šanci, kterou tady má. Ale Tizian má problém s tím, že zatím nefraguje. Tapsa se naopak je hodně dobře dostřílen Sirson společně s ním. Tak uvidíme, jestli toho ještě něco bude. Minimálně damage by se tady mohli pokusit hráči Bík udělat. A potom to bude případný pokus o save. No uvidíme na sajtu, jak kdyby se chtěli hnát. Hodně smoku, hodně utilit. Informace už by měla být dána, jinak už by mohli tušit, že se opravdu bude na o jediný site, který budou dobývat. Ty zahrál pěkně na Hampu, se bohužel ne, nenavázal proti Deviceovi. To by ještě mohla být šance. Tak už to nevidím moc sliv, slavně a asi budeme rychle zakončovat. Device tam trefí Sirsorovou hlavu. Tohle byla těžká střela, dokázal si s ní poradit a Tapsen čeká možná jenom na to, jestli vezme to AK a A nebo mu to spadlo, kdo ví. <laughs> Tohle se mi nějak nezdá. Hmm možná Vyzerá, někoho vyvolává. A... Tohle, tohle, je spíš nějaký technický problém, na straně Big a nebylo by to poprvé, co jsme něco takového zažili, kdo ví. Prvýkrát Big, ale mm -hmm. Burka robila problém G2. Vlastně g tam spadlo internet, a anebo nebo G2 spadli úplně všetci. Mm -hmm. Ale nevím, či to bylo internet, já jsem to ťít. on tam, tam byla Burka. Ale nenapísali vlastně konkrétně, že to bylo elektrina nebo internet. No to asi jedno, protože obě dvoje tě prostě odpojí, takže <laughs> moc si nezahráš. Tam to. A já jsem viděl i restartování počítačů nebo minimálně celé hry, takže já si myslím, že opravdu že spíš šlo o celou elektriku, že se to muselo celý nahodit a možná jenom tam prostě problikl generátor. A na tohle by měly být gaming house připraveny přece jenom. Už se tady bavíme o týmech, které jsou opravdu na té špičce a mají finance na to, aby si to takhle zařídili. Tam závisí samozřejmě, co to je za gaming, house, jak je, jak je dobře vybavené. To možná malý, ale ten generátor, kým ti nabehne to, trvá, trvá. nějakých 5 sekund kým to zareaguje a tak dále, takže asi restart by byl i tak. Možná nakonec se ten generátor <laughs> Po Pod mi <my> šlapali na. Tak <laughs> kluci, teď budete ještě šlapat, jste si zahráli. A kouč to tam samozřejmě hrotil nejvíc, aby mohl zasáhnout takzvaně do hry. Nicméně my tady tady opravdu máme nějakou technickou pauzu, je vidět, že kluci se tam pozostavili v té akci, dokonce se tam někdo natahuje na gauč, device, jde chillovat. <laughs> A tohle nevypadá na kratěvčkou pauzu. Protože jako když už takhle borci odcházejí od počítačů, tam bylo asi něco i zakolovaného. Jako Já se bojím, že tohle bude ne, na Dlouho jsme neviděli kameru Bík, takže... Mm. Jako vůbec nikoho, no. Um, A tam vlastně byly problémy už nějaké ako problém to rozmazaná kamera, to mohlo mm. být kameramanům nemuselo to být vyhnutný internetom, ale internet se takto potenciálně tváří, jak má slabý signál. A to je to šílený, kolik problémů prostě musí vznikat zrovna na blástu. Fakt jako, určitě si kásil spoustu eventuálů, zažilo se někdy hejde. To, hejde. Tohle, tohle to to technických pauz. A to nemyslím jako špatně, ale... W, I, S, To, to, už se docela. To je... To bylo turné, kde jsi měl doslovně víc času v reklamních pauzách jako <laughs> odohraných zápasů. Kamaráde, pozor, já jsem jednou na lanku, to bylo do toho Polska, když jsem říkal, že jsme seděli na Seně. E, tak ona byla zrovna Vánice a než jsme tam dojeli, každý z týmu měl spoždění 2-3 hodinky minimálně, protože opravdu jako ty cesty byly nesízný. No a dánové dokonce zapadli i s vlakem a přijeli o den později, takže ta lanka... S vlakem? Ano, ta, nejezdili vlaky prostě, <laughs> z nějakého důvodu to bylo až takový přepal. Na ta se posunula o 24 hodin, to jsem ještě nezažil nikde, aby se začínalo o den později. <laughs> a potom ti ještě na lance vyslovně organizátoři řekli, že nemají židle, dostatek židlí pro hráče, že si musíte prostě vzít třeba tady balík sena. Takže jako, já mám zážitky všelijaký, ale tak to byly ty začátky e-sportu. Um. <laughs> A je je právě na, v, v Maďarsku si spomínám na taký turnaj, to jsme tam byli ještě, SU S, S, S byl 2016, 17. Kam se tam jezdil, to bylo k Balatonu někam, necále, že? Dokonal, no? Vác, hodou náhod město se volalo Vác, bylo v roce úplně nejdokonavější názov města, taký bylo byť na takýto turnaj ten posledný deň sme odohrali, neviem ktorý zápas, winner Brecky, to bolo dokonca ešte Wiener Brecky, čiže niektoré týmy tam ostávali My sme odohrali zápas o 7 ráno, skončili jsme konečně a, a, admin, že o 8 hráte to ďalší zápas, ako to, to, ani náhodou, my ideme spinkať pekne. A <laughs> no, tak o 11 sa vidíme najskôr. No a nakonec jsme ten turnál vyhrali. Pěkně, pěkně. A tak to je to příjemné, že jo, samozřejmě. Proto se tam jezdí, je to vždycky takový... Já nevím, oni existují lanky, lanky a lanky. Jdeš, jsou lanky, kdy sedíš pohledat s adminmi. Ano, tak to už jsou, to už jsou lanky, ale já se teď bavím o těch lankách předtím. Prostě jed, jed, jeden typ lanky je takový ten komunitní, kam se jezdí s počítačem a začilovat si prakticky BIOS. pár, přesně tak, BIOS, kteří prostě si tam jdou zahrát o, o pár tisícovek v řádu většinou, teda pokud se nejedná samozřejmě o takovou tu velkou BIOSku Dreamhack, kde už jako jde i o jiný šance. O, potom, potom, máš prostě vlastně i něco jiného, máš takový ty lanky, které už jsou relativně služný, ale pořád tam nehráš o nějaký velký pool, spíš si to jdete zase užít, ale už v takovémto kompetitivním prostředí. Můžou to být mezery nový a tak dál, co dřív fungovaly, můžou to být i nějaké ty menší lanky, právě lokální. Dufnám, a tak dál. je to by mohlo být. Jako mezery nějaké byly super. Ale, ale no, teraz je to už problém v tom, že každý, každý už má to vybavení. Jak to, to, to bylo? No, no, o to vybavení ani nejde, skoro právě o to, že bylo FUSK, bylo Bratislava. Trnava myslím, prostě hodina na cesty maximálně. Bola možno nějaká SUV, hej, proste všetci žili v okolí Prahy, bolo prostě nejaký ďalší tým, kde všetci žili v okolí Brna, jednoducho uh, Ox Enerbax, to si pamätám, mm -hmm, to bolo jasne, jasne. Uno X-Ray, třeba traja košičania, to je hmm. niečo také, si myslím, že už kvôli tomu to je nemožné, že tie týmy sú vlastně dosť poskladané, Sinners čistočeský, entropy, čistočeský, entropy Prag, ale majorita týmov, aj v minulosti tak byla vždycky vždy zložená so Slovákou aj Čechov. Takže kvôli tomu tie hernia, medziherňaky trošku takhle, takhle fungovali, no. ale ale to je prezident věc, kterou bych si já taky přijal, určitě znova zavěsil. To bylo ty, ty, lidi, něco to nezažili, tak o to už asi přijdou, protože opravdu jako ono už není ani moc heren, kam se dá takhle jako zajet. Samozřejmě některé ještě takové podniky fungují, ale není ich moc. A opravdu by to chtělo, aby, aby toho bylo asi víc i po určitých městech a tak dál. Pak je to o té kvalitě, kterou ti vlastně tam poskytnou, protože každý hráč pak má i trošku jiné podmínky. Ale prostě to na tom bylo krásné. Nicméně to jsou ty dva typy lánky. Bios, potom jsme měli prostě tady ty lepší turnajový prostředí, ale pořád to nebylo prostě ta špička. Naopak jsou tady právě tyhle eventy, které už opravdu týmy hrají po celém světě a jedná se buď o špičku nebo o nějakou tu úroveň, kam se potřebuješ kvalifikovat. No a to, to všechno jako má svoje plusy, minusy. Na každý event se vlastně ty hráči musí úplně jinak připravovat a tady se, se fakt bavíme o profesionální úrovni, kde se řeší každý detail, máš tam kouče, máš tam uh, vybavení, které musí být prostě na špičkový úrovni, všechny detaily. A proto, proto je velké problém, že se něco pokazí. A bohužel, jako mně přijde, že tady prostě těch technických věcí je až víc než dost. Že dřív prostě, když už se něco stalo, tak se to relativně rychle fixlo. A nějak se to extra neřešilo, ale dneska vidíš sám, kolik pauz jsme prostě tady měli. a vím si to je jenom pár zápasů zatím. Opravdu to nebylo nějak jako, uh, nějaký extrémní turnaj, kde by bylo 32 týmů a v každém zápase se něco kazilo a tak dále. Ale tady hrajeme prostě opravdu už jenom v rámci té uh, toposmyčky a hm, trošku to trvá. Ale tak tu... aspoň to nejsou taky problém, problémy, že má nějaký hráč problém napojit se na server? Ale že jsou to, by sme také jednoduché problémy, mm. že prostě vypadne elektrina, tak musíme počkat, kým se hráči napojí a zpět. Nebo to nějaký čas zabere. Ale že... věci, jako byly na Flashpointe například, tak myslím, že, alebo vlastně my, co jsme začali hned ten, ten první... Uh, no už vlastně, mm -hmm. z pri, uh, Blastu, tak těž tam byl problém s tím, že sa hráč nevie napojiť na server a to je... <laughs> A to je prostě větší průser, když vlastně ty nevíš, kde konkrétně ten problém je, protože tu vypadá elektrina, tak ten problém, může být iba na jednom místě, jako v podstatě, ale hra se neví napojit na server, tak problém je v hráčovi, problém je na serveri, problém je někde mezi prostě v komunikaci. Jednoducho toto jsou ty věci horší, proto se tam často tyto technické pauzy nedokážu vyřešit nějak efektivně rychlo a trvají. Otázka je, proč to trvá tu, protože už všetkých hráčů vidíme. Mm -hmm. Tak oni to musím možná jako. A, to, to. a myslím, že to nebyl by jeden konkrétní hráč, který by vypadal, ale že to bylo asi. Asi, asi. tým, protože jsme měli kameru na na. Třeba, třeba přišla ta bouška prostě do Německa. To je Už mají obdělání. Je to takový to zvláštní. Jak jo, já koukám, že tady už tady máme špalíček Brno a tak, no jasně, tak Battlezone Praha, že a takovéhle věci. To prostě jsou přesně ty momenty, PGC a tak dále. Už, to... už ale bohužel zkrachoval. To už, to už nefunguje. covidu, kdo ví, jak to funguje přesně. to... Ale velká herní. A i Storm. Storm, jo jo. Velmi pěkná která... Tam jsem byl, myslím ještě. Poslední lanku zažil asi v roku 2013, nějakou tam zase Kamaráde, já když jsem začínal, tak jsme měli ještě CRT, takový ty úplně obrovský bedny a na tom se hrálo a to bylo úplně sick. Zbavitám, no. První turnaj z bráchu dokonce jsem hrál ještě. To jsem byl skoro jak Hunter a Niko, ale bohužel na jiný úrovni. a Invex, <laughs> Aby, Invex Cup to už jsme až velmi v historii. Invex, je super, to si taky pamatuju. Tam jsem dokonce taky hrál, my ale... To to až, až, taky starý to nejsou. No. <laughs> ale jako je to, je to extrémní. A to, to bylo docela pěkný. Jako Invex byl pěkný event na tu dobu, musím říct, že jako bylo příjemný tam vidět třeba Lamborghini takhle vystavený a takovýhle věci jako. Tak to se viděl na obrázku maximálně, do toho speedka Jo jo, to jsou už ale staré věci, my tady ale řešíme úplně jiné prostředí, moderní event. I když tihle hráči jako Tapson by si mohli zrovna Invex pamatovat, <laughs> myslím, to je přesně ten ročník, který... konkrétně Invex si oni pamatují, pamatují, pamatuj, ale myslím, že určitě, určitě že Německu zažili je. oni. Přesně tak. Už je úvodné, už německé sezóny vlastně stály určitě za to i SLK a tak podobně, když vlastně, no, Big asi vtedy ještě úplně nebylo. Ale obrovské boje mezi Mausport a Alternita tak dávno, dávno. Ještě aj na skvělého hráča Six si můžeme vzpomenout, který už bohužel nie mezi nami. Ale počas jeho éry tak Německo patřilo mezi daleko děle, nejlepší a společnost z Gobby, Oni byli v Malosporze jednoducho. to bylo naozaj německá scéna, která byla na vysoké úrovni, bohužel mezi tím německá scéna trošku opadla a naštěstí přišel Byk, který to celé dal zpět No máme radost, že si i vy pamatujete takovéhle eventy, nicméně my teď jdeme už opravdu zpátky na Blast 5-4, Big vedou a zatím docela v klidu kontroluje ten útok, nicméně tady už se to začíná trošku kazit, NIP se probírají, už dostávají pod kontrolu i trošku financí, není to ještě nic slavného, rozhodně za zády device, vidíme tu největší částku, plopsky, má také na nákup, ale Hampus RS a LNZ, no oh, pardon, ještě LNZ, docela naspořeno. Tak uh, si musí trošičku samozřejmě dávat pozor. A tohle bylo čisté kolo, které NIP berou pro sebe a srovnávají stav utkání na mapě soupeře 5-5 není to zatím nic zásadního, tohle je mapa, kde obě dvě strany jsou naprosto vyrovnané, je to spíš o těch detailech, je to spíš o tom, kdo dokáže ničit ekonomiku třeba za útok té obraně a podobně. Kde je ale problém, tak já zatím nevidím dobře rozhraného kita. a to opravdu umírá skoro každé kolo a moc toho pro svůj tým netvoří. A kdyby mu to dneska nesedělo, a docela by bylo dobré se zase na, na ně zaměřit, jasně, může to být pozicí a tak dále, ale já ho opravdu vidím kolikrát i střílet ve spray 3 sekundy a z toho není a tak dále, což není prostě typické pro tyhle hráče. Dobře, ale dobře střílí Tapson, Santar si jede zatím takový možná i podprůměr 7-6, protože včera tady dával 30 bomby, jak i nic a šlo to uh, na něm vidět. Na druhé straně zase dobře střílí Res s devicem, ale to jsou takový snipers, takže oni tady mají samozřejmě víc prostoru. Tak pojďme se zaměřit třeba i na ně. Kito opět v jeho šanci tvořit hru pro svůj tým, je vyslán na mid, bude získat informace, jenom aby ne úplně nešikovně píknul do emu device. Ten tady čeká na nějaký timing. Za zády, uh, tuším, že má hra nemá hráče. Tohle je dost agresivní teda od device, jasně, on může odskočit po rychlém píku, ale kdyby náhodou někdo došel na close a rychle mu tam poslal uh, spray nebo něco, nemusí zareagovat. Nemůže mysnout, může padnout a tak dál. No, no tady naštěstí k ničemu takovému nedochází. Ten timing se pohlídal. Teď po půjdeme dál. LNZ získala super informace, tohle NIP potřebují a teď se můžou rychle stahovat tam, kam útočí Big a čím dále tohle bude trvat, tím hůř pro Big. Ještě nemají nic zdobitého na výstovu, ale štíplo za 50 na dvou hráčích. Plopsky půjde do dalšího spray, sice nechá padnout device, ale to vůbec nevadí, pokud takhle refragnul a pořád tam je dobrá pozice pro NIP. Hampus navíc vypíná chyta. Tohle není dobré, LNZ už doza také útočí Tapsen. Jako jediný odpověděl a to nestačí. Bomba ještě stále není položena, velký souboj musí svádět i hráč, který ji má pokládat. Ksen tady zůstává hlavou, vyřešeno, Tapsen musí jít k zemi. Tohle je hořící logo NIP a přelívá se to ze strany na stranu. Tentokrát právě tento celek. Posouvá ty misky Vak trošku jinam, než by je chtěli vidět hráči Big. A konečně to vypadá k světu a hlavně mají nabídnuto zkusit vyhrát první polovinu, což by bylo příjemné. Pořád si nemyslím, že to je jako úplně ten zásadní tah, který tady hledají. Oni potřebují udělat uh, hlavně ten finišující move uh, v závěru celého utkání, což bývá občas je pro ně docela velkým problémem. Ale teď jsou v pohodě a evidentně jim ta pauza vůbec nevadila. Timeout používají Big a ti kdyby byli manlinko rozhození. Není to už ta hra jak v začátku. A když, když, se na to podívám, tak objektivně opravdu uh, hráči Big často dohrávají ty kola hrozně těsně. I přesto, že berou ty body, tak není to úplně tak jakoby, s přehledem, s tak s klidem. Jestli to bylo jedno, dvě kola v maxu. NIP se mi tady zatím líbí o něco víc a to jsem si predixil na druhou stranu. Ne, ale viděl jsem, proč. ono je to, je to ještě je device, tak... no, dobře. Ono on, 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 on <laughs> je to, tak ještě úvod zápasu. Na no to, aby sa dalo hovoriť, čo a ako bude vyzerať, pretože aj tak momentálne si ceny vyhrávají 6-5, ale... ...dali 5 kol po sebe, ale aj tak je to proste stále ještě úvod tejto celé mapy. Prvá mapa Dust 2, tá už sa samozrejme medzi týmito dvoma celkami odohrala, odohrala sa na zhodov náhod aj... ...cence na mesiac dozadu po Flashpointe, kde Big tuto mapu dokázali vyhrať skoro 16-10. Následnú BO3 celú, ale prehrali a momentálne ani na tej na tom nevyzerajú o nič lepší, protože NIP sú veľmi blízko k tomu, aby si získali aj 7 kolo. Big nemajú dobrý nákup. Budú sa pokúšať zrejme o split na B side, traja hráči tam vesty majú, ty dvě ale zvyšní nie. A na B, navyše stojí jak res, tak LNZ. Uja v site. Momentálne majú aj pri velkou kontrolu míru, povedal by som. Nachádza sa tam Hampus dost agresívne na No a Rez teda bude mať prvý kontakt, zatiaľ nikoho nevidí cez a dokonce sa Rukami kýta, toto je obrovský problém, to bude musieť kryť úplne celé sám, zabiať jedného hráča, ale neurobi nič viacej, pretože Tizian okamžite refraguje. Bomba sa plenuje 30 sekúnd do kola, Big to stali pod svoju kontrolu Side, ktorý ani náhodou pod kontrolu dostať nemali. Sirson navíc už v rukách má Vipo. Hubert rezovi, Tizian má iba auga, Ale to by naozaj mohlo stačiť na to, aby si Nip povedal, že budú iba sejúvať koho, ktoré opět raz nemal Big vyhrať. Vyhrávajú nejakým zázrakom, neviem ako tam Rez, on, ktorý byl zazumovaný so svojím výpom, nemohol vidieť protivníkov, keď Kito po ňom strieľal, myslím, že ešte ďalší hráč v horných katách po ňom taktiež střelil z Bigu a res tam nikoho neviděl nevidel. Big vyhrává úplně jednoduché kolo. Tolko stačí jít na Bčkový side, získat poslově kontrolu, plantuň bombu a cd aj proti Eku. Budu se jovovat. Tak, my tady sledujeme ještě jednou to, co se událo, aby se srovnal stav utkání na 6-6 tentokrát nám tady bude device doplňovat opět tuhle celou pětici s, s svým AWPčkem. Už opravdu ten nápor, který tady nejpí přesto získali pro sebe, tak jim přináší ty možnosti, které mají. A to je velká, velká šance na to, že právě oni se stanou vítězi téhle první poloviny. Samozřejmě Big tam mají to samé, ale prostě tady jde o to, že těch 50-50, co se týče nějaké té pravděpodobnosti, samozřejmě je to malinko odlišné, není to přesně 50-50, tak se zakládá na tom, že hráči na CT straně prostě občas zdropnou tu ekonomiku a tu teď budou NIP mít prakticky až do konce. Možná na dvou hráčích to nebude až tak slavné, ale opravdu ty nákupy budou dost silné, minimálně tam bude i třeba příjemný force, který bude mít velkou šanci na to, že to bude na big stačit. Tak malinko přerývá ty misky prostě na stranu hráčů NIP a teď v tomhle kole také začínají. Dobře, tapsená na zemi. Nejlepší střílející hráč se tedy tentokrát nezapojí a no, uvidíme, co z toho obyk vytvoří. Je to B, které zkouší a opět, a ne poprvé, to je úspěšný, tak který už tady někdy přišel, jenomže tentokrát je to absolutně to Krásné killy a jednoduché killy bez nějakých sebemenších problémů tady sbírá LNZ. A stejně tak se tam přidalo Hampus device se svými fragy a Serson nemá co dělat musí hodně přemýšlet, co bude dohrávat v posledních 40 sekundách, jestli zkusí nabíjet na to Bčko a podívej se, jak se na ní stahují hráči NIP. Oni vědí, že s tou finanční stránkou je to velice dobré, že si můžou dovolit zahantit a naopak to pokazit Big v těch posledních kolech. Ale nechtěl, by zase zbytečně ztrácet, hlavně ty AVPčka, ty AVPčka by bolely, třeba Rez, kdyby to tady dropnul, tak to bude, bude rozhodně bolet a podívej se na ně, jak kdyby to přesně tušil. Přesto Sirsen neměl osobenčí problém, zkusil zahodit to vypo, tak aby nebylo dostupné pro soupeře. Možná ani neví, že to hodil špatně, ale to je úplně jedno. Tady padne a pro něj se možná ještě někdo vrhne. Jo, tam se to stíhá. Takže NIP splnili to svoje a jak říkám, tady mají daleko větší šanci na to v těch posledních kolech sbírat body. Teď už sedmička, to je další bonus, už sami o sobě mají malinkou výhodu, co se skoro týče. A teď jenom klidně dohrát. Tohle je dokonce nabídka až na devátý možný bod, mimochodem to nechci vidět na, na svém vlastním piku, takže od Big chci vidět aspoň kolo. No Big si to možnou jako splnit, jak se jim trošku zadarí jako v předcházejícím, kdy získali bečkový side. Iba s díglami proti Vipu. Momentálně jsou na tom opoznaní lepší, protože mají Vipu a dokonce i Kalách a Vipu je právě to, které otvára opět raz rez první mrtvý. Na straně není žádný pyžama z Hampus na CT spawně, ale myslím si, že je oznamený, protože běhal s Molotov. No, škoda, že Sirson je teraz až za dverami. Hampus dostáva hit. Na 13 HP a Sirson ide challengeovat ale a nakonec to vychallengeuje so svojím Glockom úplne úspešne. No len Z má obrovské problémy, ale vlastně to získava dokonce zí. 3 kily. Ako sa mu do podarilo, no a tapcem bere Auga, ale ten Auga už nemá veľa nábojov, takže má možno v tomto momente smolu, bude muset trafiť hlavu, alebo má po živote nakonec, je to plopsky, ktorý tento duel získava. Ale opět raz, relativně tesné kolo, ktoré mohlo bez problému ísť na stranu Big. Akurát tam byl LNZ v tomto momente. Ten to zachránil full out, triple kill so svojím augom. A hoci sa ho ještě ešte zmocnil Tapsen, tak už z toho nedokázal nic urobiť z tejto komplikovanej pozície, kterou mal na té pozici měl daleko rychleji umřít a díky tomu, že se tak nestalo, tak se, sebral tři kily. Stejně tak Device pěkně zahrál na tom midu, kdy refragoval za svého kolegu agresivní peak skrz smoke a jeho by to neminulo. No a NIP se tím pádem opravdu dostávají do té ability, teď to zkusit, aspoň na tu devítku, to by bylo skvělé na mapě soupeře, opravdu dobře by se jim rozehrávala i druhá polovina, no, pistolky by to mohly trošku zhatit, ale úplně stejně by to mohly postat do velice šikovného vedení, které by se bikin tak uh, nedařilo no. Ale i oni mají šanci, vidíme tam Vipo, Sirson má to svoje, utility je trošku méně, AKčka ale k dispozici, ale teď je to čistě o tom, co si vytvoří. Opět Kito, který na shortu hledá svoji příležitost. Jak říkám, Kito se mi dneska nelíbí po herní stránce, už jsem ho viděl párkrát v té akci a nikdy to nebylo nic extra. Jasně, dostává tam občas rychlé vypínáky z Vipy, z druhé strany, ale prostě i ty souboje, které svádí s M4-kami, s AUGem a tak dále, trvají hrozně dlouho. A opět to není nic prostě, co by pomáhlo Bigu k tomu, aby dostal něco navíc, něco navíc nad své soupeře. A to někdy přijde, prostě jednou za čas se ti nedaří, jednou za čas nemáš svůj den, případněky to by prostě jenom nesedla ta mapa, nebo má fakt annaky spoty. Doufejme, že to zlepší do druhé půlky. Třeba tam bude právě úspěšnější. Teď je to ale Tapsen, který nachází Open. Device pará země zemi Open. Tady přichází hlavně na té ačkové straně. No a Kito se přidává s dalším námpuse. To byl ten klíčový kill, který to hodně hodně ovlivní. NIP teď mají malou šanci na to, že tenhle retake zvládnou. Ale pořád jim můžou zkusit. Podívejte se na to. Ajčko dává dokonce jenom 3%, 2% tomu týmu, teď procento, 2%, vůbec neví, vůbec neví, co tady mají NiP dělat, a já mám za to, že ani NiP nevědí, co chtějí. Sirson na Plopskyho, Tizian mohl vypnout Alenziho, ten se ještě prosadil, no a teď Kito, který si může spravit chuť, takové spraví, nespraví, Kito, no tak, zase to trvalo, prostě Kito, já nevím, co dneska dělá, ale nelíbí se mi ten jeho herní projev a on, on sám asi není spokojen. Vidíte sami, jak tam utekl z toho místa, jak kdyby se nechumelilo, ale dobrý bot a Big hledali hlavně ten. Fú. No včera myslím, že Kito žierilo o něčem yep, ale určitě. tak je to, je to, prostě jedna mapa, to se ti úplně nedarí, nemusí zvaž, ak se darí svojim, svojim spoluhráčom. No uvidíme, na druhé straně Berlin International Gaming s jedným rozdílovým kolom, který jich dělí momentálně od NIP. Posledné kolo od nich bylo také, přišlo mi, že tak asi bychom to mohli zretakeovat, je to posledné kolo. No, hoci, hoci, to, hoci to mě tak pojďme se alespoň tvářit, že se snažíme. Je to tak, nebylo to nic lehkého. Nic, co by tady zkoušeli NiP uh, řešit prostě zkutí, ale tak zkusit to museli, Nebo o co stát. A my jdeme dál, ještě jednou se díváme na ty nejlepší momenty první poloviny tomhle, uh, duelu kde podle mě Big potřebují tuhle mapu vyhrát, prostě trošku bych se o ně bál, kdyby to nezvládli, ale jenom, že tady v tomhle duelu prostě bych se možná i trošku bál je o NIP, i kdyby to zvládli, že, že můžou ještě něco podcenit, prostě tenhle tým se mi zatím na tomhle eventu tolik nelíbil, co se týče toho herního projevu, toho klidu, který, který předají. ale to, to i u jako tohle to jsou dva týmy, které tam mají asi největší výpadky a, a up and downy takzvaně zatím v rámci toho výkonu, proto je hrozně těžké hodnotit, kdo by tady měl být prostě jasným favoritem a jak, jak to pojedou. Je to určitě jiné v porovnání s Navi, kde vlastně vidíš, mm, kdy to kolo, ne že prehrali na schvál, ale kdy prostě Simple urobí nějaký nonsense, který Jasne. by jednoducho v důležitějším zápase určitě neurobil. Tak tu na vlastně takéto věci nějak nie jsou, to jsou jednoducho chyby, které hráči nejprobí a nie, že také, které by normálních zápasů neurobili, ale... Úplně klasické typické counter strikeové chyby, které se možno občas dějí i na našej scéně například. Jasně. Které by se už možno dělat úplně nemuseli. No ale jedno kolo rozdíl momentálně mezi týmito dvou celkami. Já no, chci vidět hesovačku Kita v druhé polovině, ať mu to sedne, ať se tam sklidní, protože to by mohlo být hrozně pomoci. Na druhé straně se střílí relativně Ivan, jasně Plopsky má méně fragů, ale to není zas tak zásadní, a Derko je tam dobré. Res device zampus LNZ, že jo, LNZ tam jede parádně, ten si tam připsal i ty multikily, které zachránili kolikrát NIP od možná zkázy a možná i proto se zase posunuli o ten bodík vejš. Svoji polovinu zvládli dobře, prostě bodově je to OK. Není to ale nic extra, není to žádná velká výhoda, Big vědí, že tady mají úplně v pohodě šanci si to se otočit pro sebe a sklidnit to. Ale pro ně je teď jeden zásadní problém to, že musí, opravdu musí s tou ekonomikou pracovat dobře. Jestli oni přijdou, jestli jim soupeř bude dělat prostě problémy na jedné, na jedné z pozíček a oni ještě ani nebudou mít jak to bránit, tak se jim může opravdu ta mapa zbořit, jak domeček z karet a tam už se toho moc vymýšlet nedá. My tady se heco, hecovačky jednotlivých hráčů, samozřejmě tam probíhá kouč, případně manažery nebo kameramani. Předpokládám, že kameramani tam úplně nebudou plácat své kolegy, Ně, ale spíš budou natáčet. no, možná. To začneme stopovat. <laughs> Někde tam by měla být povinně daná nějaká pauza, tak aby se právě sil ten pohled na všechny hráče, co se tam přímo děje, ale decit a pak už by se mělo jít opravdu do hry. A vypadá to, že možná opravdu budeme naskakovat, teď si všichni plácli. A dáme pánové, za malinkou chvilinku naskakujeme do druhé poloviny Mapidas dvě, Tak ne, tak jsem kecal. <laughs> Znáš tuhle muziku, ne? Zahraj tu moju. <laughs> Technickou pauzu, dík. Já jsem já mimo. Jsem taktická, <laughs> ah, taktická, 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 pozor. A to je zajímavý, že se zvolila až teď. Že mož, možná opravdu jak dojde prostě ta pauza na to tým na rozprávání. Interesting. Já nevím, jak to teda je s koučami, protože ono by to mělo fungovat takže vlastně kouč může i počas toho prostredného varmapu rozprávať uh, počas práve tej pauzy. A že či možno nějakým zázrakom to neurobené takže vlastně... vlastne... Alebo akoby, že koľož tam má 2 minuty, kterých může môže rozprávať a keď chce ešte niečo viac, tak si musí dať taktickú pauzu. Možná. Možná. To je jediný dôvod, čo by mi napadlo, prečo takto si dává taktickou pauzu, alebo ináč... Nevidíme na... to poprvé, mimochodem, už sa to stalo v jedným zápase. Podľa oficiálnych pravidel, ale počas varmapu rozprávať uh, mezi polčasmi. No pojďme do hry. Tady už nás zajímá druhá půlka. Máme tady zase pistolkové kolo před námi, které může hodně ovlivnit. A kdyby to bylo 9-6, tak samozřejmě ovlivní o to víc. Tentokrát je to jenom takové mírné vedení, do kterého se může jeden z týmu dostat. A to neznamená, že po vyhraném pistolkovém kole opravdu to vedení přijde. Viděli jste sami, jak bych vlastně zvládli ten Force hnedka po druhé. Tentokrát ale Tizian a tapsen bez problému trefují Hampus s LNZ, plopsky najtován na hodně hodně málo životů a teď už ho to bude stát bohužel stejně tak jeho pozici, protože tapsen trefí dokonce hlavu. Sirson si jde pro další možný kill na longu, uvidíme si trefí. Tady mají obrovskou výhodu tu OSPčka, díky tomu distanci můžou hrozně snadno trefovat uh, právě tyhle ty paličky a ty přichází, device sám tohle je clean and easy kolo od a opět uh, velice slušný start do uh, poloviny, který se tady nachází teď jenom neselhat, stejně jako jejich soupeř v minulém kole device ještě nachází, Tiziana v tom klausu, ještě relativně ten Glock použitelný je a je to hlavně device, co si budem tenhle klučina je mrštnej, tenhle klučina je jeden z nejlepších uh, hráčů na světě, takže toho nechceš úplně naštvat v těchto duelech. A klidně i v 1 v pětce, ne? <laughs> nechceš úplně zbytečně podceňovat tyhle momenty. On si proto jde, hledá tu hlavu, teď ale nemůže trefit a už mu docela i dochází čas. Navíc přichází rotace kita a Tapsen trefí. No trvalo to trošku díl, než jsem úplně očekával, ale 8-8 je ten finish, který tady byl důležitý. Ale ten úvodní open, potom Tapsen tuším našel tu hlavu přes, přes zeď. OK, to bylo jenom malinko přes krabičku. A Tizianova hlava na posledního zráču, který se tady s ním snažil kontestit ten long. A jdeme dál. Tak to zlomí by si přivítal častější, že? Jo, super, můj. Uvidíš. Aspoň uvidím dopředu. Bych potřeboval i takhle na niky a na tu minimapu a všechno. Děkuji. Trikadrač monitor. No, oni pásni nebudou mít podobnou šancu na vyhraní force jako big, A i na to, že ani nekoupili. Tapsen, jednoduchý kill, který poslal na Redza. Xanthares se zapotí, a možná i ne. To má hodně si game. jako Xantarés, když se dostanou do momentu. momentů. To je úplně to je úplný chill, jednoducho. Ani, sa, ani, ani, ani náznak na toho, že by sa bál o život, hoci mu jedna hlava cinkla, tak to bylo na 50 HP. Bik, sa teda dostávajú do vedenia v tomto kole. No ale proti ním Kalachy. U nich stále dvě MP9, dva Famosy a jedna Scouta. Budú mít na nákup do dalšího kola. Aj preto teraz nepreklpujú. Ale vedeme, čo s týmto dokážu vymyslieť s Sirisom prvý, ktorý dostal hit. A to bolo, myslím, že zo Scouta. Campus videl, kýta skakajúceho do podlezu, do, do spodných kát tam to bolo. Něluchý kill od Tiziana, urobil nějaký problém, aspoň za refrak, to bylo na longu od Tiziana s M59. No ale naozaj v tomto momente na e, mip využívají, že mají o mnoha lepší zbraně. Využili to hned na obi dvoch 9 M59, na obi dvoch SMG, které mali v rukách bik. momentálně mrtvé sa však aha, dostane aj kukalachu od mrtvého Reza. Možno ho ani nebude aktuálne chcieť. Predsa len na tu velkou diálku z až na Ačkový side by mohlo byť v tomto momente scout užitočnejší. Uvidíme, jakou možnosť si zvolí, pretože Searson sa už prezradil, že je na plente a že tu je taktiež do scoutov. Posiaľ hlavu stále, ale může ešte obrovská a dôležitá vec v Team No a niputok útok už s na Načkovi začíná, začína plopsky a LNS dostal aspoň jeden hit, myslím, z fulloutu, u celého Famasu. Načkovi sa aj v tomto momente už majú, ale pod kontrolou zvlášť, teraz, keď plopsky zabíjí Sirsona. Sirson to skúsil ani pekne, proti mal na nahitovaných hračov, ale nedokázal ich zabiť. A pozri na tie hlavy, ktoré majú Nip, Tapsen by teraz nemusel úplne umírat, A naozaj aimovo by malý Big vyhrát toto kolo, ale LNS a Tapsen a Santare dostal poslední, Iba refragom na Plopskýho, Obrovská škoda, že byk toto kolo nedokázal ur urvat nějakým způsobem, že poslední dvojica Tapsenak Santares neměli o máličko lepší AIM, protože v níp všichni hráči byli pod 30 HP. Nakonec však plopský AIM vyřešil tuto situaci posledním killom. Dokonce takto přes krabicu, za Santaresa ani o nějaké straně bylo vidět skoro zrovna na 9-9, ale tentokrát big, trošku překopil pro mě, nejdu do nákupu. Zobrali si iba Digle, zobrali si jednu scoutu na Sirsonovi. Já si myslím, že nákup do tohto toto to, to, by mohl. Uvidíme, uvidíme, co z toho bude. Je tady spousta akáček. pro Sirsona je také příležitost, ale big, to nemají určitě nejjednodušší a NIP. Se dneska chopili šance, když k tomu byla příležitost tím pádem. Můžou zase rychle stahovat a hledat ty svoje momenty device běhá pomidu, tady ale možná je potká santarase, se který to dekontestuje zkouší to hodně agresivně, samozřejmě tohle jsou informace pro Big, ale oni nemají moc s čím pracovat, to je jejich problém, Tap jsem tady neměl nárok absolutně proti trojici hráčů připravený na shortu, další pokus tady bude skát, uvidíme jestli přijde, OK, k pokus to nebyl špatný, ty Jan Santare se dvěmi hlavami, teď ještě Plopsky, který to ale řeší z druhé strany, Xantare stále pokračuje, ten jeho aim je šílený. A opravdu, když se na několikrát koukám z jeho pohledu, tak mi připomíná hrozně most tu rychlost Simpla, který takhle rozdává ty hlavy. To je něco, co on tam má, ale bohužel, kdyby Xantares ještě byl tak všestranný jako Simple, tak by to možná bylo úplně o něčem jiném. Ale v té e aimové stránce se mu rozhodně může rovnat a podívejte se na to ještě jednou. On si prostě vyskočí, pošle hlavu, čus, pod sem kam jdeš a kdyby tady nebyl LNZ, který dneska střílí parádně, tak možná z toho ještě bude drama. 10.9 9 jdeme do dalšího dramatu, možná v podání i třech AWPček na serveru. Ampus vyskakuje dopředu, proskakuje to dokonce zárek soupeři Tizian ale svádí dlouhý souboj. Stejně to nestačí res na spátek. A Santáre se tady také ocitl v souboji ten bere tři fragy a opět je to on, kdo tady hrozně moc pomáhá svému týmu Big najednou čelí pouze Ampusovi s popským. Zemkro, tentokrát mají hlavně hrozně moc času na to se rozdělit. A podívej se, jak je semknuli do kleští. Xantares to hraje sám na sebe, bude to mít těžké. Ten Molotov ho asi vyžen, tak ne, Plopsky dostane další lauk. Xantares se zbláznil, tohle je Ace, se kterým Big berou další kolo. A já ti říkám, že tohle hráč je prostě neuvěřitelný na tomhle turnaji. To není poprvé a není to naposled. No, triky tri, tri, vyvolí snad se Smoke, které tam Xantares poslal teraz. Vidíme. No, všechny ty smoke. Luxusný timing, ktorý chytil na Plopskýho, ale ten si obral do ruk Galil, teda Molotov. A neudobrost tím absolutně již, no potom už rozbehnutý získal i poslední kill pro seba. Vyřešil celé kolo pro úplně sám, zápas naozaj vyrovnaný. Minimálně tato mapa je extrémně vyrovnaná, ale asi od Inferna neočakávám absolutně nic jiného. Po tom, co jsme včera viděli, Big, ako ho vedia hrát proti Navi, 16-14. Nechybalo veľa aby tu mapu aj naozaj vyhrali. Teraz proti NIP. Na mapě DAS 2, na svojom mapiku sú zatiaľ o niečo lepší. Ale iba máličko, skoro 10-10, aj do kolo môže ísť ešte pokojne na stranu Ninja Zim Pyjamas, už sme toho videli, myslím, že si naozaj veľa Kito v full dokázal, preto on zabiť za ale Plopsky mu okamžite posiela hlavu k Bečkovi. by naozaj mohli by pod kontrolou Ninja z Pyjamas, tu je ešte Xantares, ktorý bude bojovať, ale stáva nepríjemné hity, už je v tomto momente aj mŕtvy ČZTOU. Tapsen oplatá späť, ale taktiež Rez další kolo, svoj prospekt 3 2 Aktuálna situácia, bomba ešte nie je na bomba je drpnutá v záchodoch, takže to bude ešte nějaký čas trvať. Big ale sú relatívne ďaleko, tam Sirson s Vipom, Tizian bude musieť zabiť niečo. Ak sa mu to nepodarí, tak toto už je vyriešené kolo pre Ninja Zimpy, čo má device, dobrý tajmy chytá na Tiziana a ten bol celý čas schovaný v záhrade a píkol to správny čas, keď bol Tizian už presunutý, provokovaný na druhej straně. No a naozaj Ninja in Pyjamas vyhrávají opäť kolo takýmto spôsobom. Podobne ako to vyhrali aj pár kolo, dozadu Big, kedy vlastne Kito odstranil Reza s VIPom v záhrade. Tak teraz v podstate totožná situácia. Kito sice jeden kill so svojím VIPom dal, ale okamžitě na to Plopsky mu poslal hlavu, keď sa píkol, ke to Kito, kito repíkol No a následně, k Santares na plante dostal nepříjemně ty od Plopskýho, od nejaké diery na 15 HP. To už prerezaný bol problém, raz si ukoristil Kalách a dokonca aj ďalší duel v okne vyhral on. No a Ninja má z 11. kolo. Krátko dozadu som hovoril, že Bixu je niečo lepší na 152. Mm. Už to znova neplatí, posledné kola sa náhodou prehádzajú z jednej strany na druhou. No a počujeme pauzu. Já jsem vám říkal, že to bude drama, že tohle nebude snadný zápas ani pro den celku, prostě nikdo tady nemá tu konzistenci a když už to vypadá špatně s jedním týmem, tak se třeba probudí k Santares a vystřílí si tam kolou, pak zase nic a tak dál. Prostě je to velké drama, které tady sledujeme a opravdu, komu tady jde ale o hodně, tak jsou hráči Big, ti si samozřejmě můžou v pohodě No, nějakým způsobem sklidnit tu situaci v celé Beltroidce výhrou téhle mapy, anebo naopak extrémně stížit ten postup dál, protože jejich pick prostě nesmí dropnout. A věřím tomu, že budou být furčanci, i kdyby se to náhodou nepodařilo, ale úplně zbytečně by byli prostě v té pozici, kterou tady nehledali. A já pořád čekám na kita. prostě chci vidět jeho playe, nějaký momenty, ale on se nemůže dostat tady k ekonomice, se kterou by to mohl předvést. S tím Deaglem bude mít další těžkou pořízenou. No uvidíme, co tady stejně NIP mají na programu. Um, ehm, takový každý, kam se mu chce. Device dokonce případně, že by ztratil tu bombu na spawnu, tak e, samozřejmě nějak nezamezí svému týmu. To musí sebrat a proto možná si ani neputuje někam dál. Až teď se přidává k té čtveřici u longu. A ještě se tady vyčkává na to, co dělají hráči Big. Oni to hrají aktivně, oni často vytahují v takových kolech. A to je, je jeden z mála týmů, který to dělá pořád dokola, že to fakt málo kdy jako omezí. To jsme viděli i na Vertigu a tam jim to přinášelo docela slušný úspěch. Nicméně... To to bylo přinést úspěch, ale NiP. No právě, Veľa oni to čekají, oni to čekají. Veľa kroků tam bylo, Hampus to všechno počul, dával momentálně informaci svým spoluhráčům. Verím, že od NiP přijde ještě rotace na bečkový side si LNZ pozera chrbát, či náhodou někdo nevytáhne mi... Byt... Případně už aj spawn, ale toto je, myslím si, iba otázka času, kdy Hampus zavede svoj tým na večkový site, tak nakonec, že vy nie. Hampus naháňa, Hampus druhým kilom, v tomto momente na šorte získal informaci, že se tam nachádza ešte aj Kito. Ale otvoril situaci pre svojich spoluhráčov, ktorí aj napriek tomu všetkému, koľko informácií majú, budú smerovať cez long, budú challengeovať Ačkovi site. Ačkový, ačkový site Res už zabil až na šorte, na fonte ještě stále, ale ty z tak by mohol urobiť nejaké problémy. Neurobi nakoniec nič, Sir som posledným zvipom. Nachádza se na šorte, muž zmizol smoke, ktorý ho nejaký čas dozadu, taktiež myslím, že aj vo zápase proti Navi chránil v momente. No ale v tomto momente už Smoke vypršal, takže pre NIP toto nebyl problém zabiť Sirsona na takto otvorenej pozici. 12. kolo pre NIP, Big samozrejme s nákupom. blbost, Big samozrejme bez nákupu. <laughs> Oni mali nákup teraz, idú do EK. Už ani VIP potom nebude a ten nákup byl slabý, byl slabý, to nebyl jako nějaký full bike, který... No ale malý, tak, to kupuje do 3000, do, do, do 300 dolarů a nějaké pištolky slabší to byly, byly tam vesty. Bylo tam hlavně v, rukách, v rukách uh, Sirsona Vipo. A toto je úplně jednoduché kolo, po Plopsky snad 4 kily si zobral do konce. To device nahytoval dvěmi střelami ty soupeře, takže Plopsky to bylo o to snažší, ale on trefoval hlavy. No, a přesto je to jako prostě, kde jenom hráči byli spotnutí a nešlo nic. Zase agrese, ale tohle je hrozně lehce čtené z druhé strany, prostě NIP se nechají tady těmi koli moc rozhodit. Tady ta té kamery absolutně nevyzerá, že jí mal něco ze 30. To je takový mladík. tak občas je, tak mě bys to taky netypl. <laughs> skoro. skoro. Skoro, ještě ještě tam nejsem, ještě to mám dobrý. Ještě mladík. <laughs> si to nahovář pěkně, ale... <laughs> Děkuju. Restizian v další open, ale tady už je jak kdyby přebrali kontrolu nad tím závěrem, daleko více mi líbí ten jejich herní projev, jak kdyby prostě přesně četli, co dělá soupeř a bych by se už nechali polapit do pasti, byli dobře přečtení a s tím to nějakým způsobem pokračuje. Tady Sirsal s jeho šancí, Res ještě musel odvětit, naštěstí nedělá stejnou chybu jako proti Xandaresovi minule. Tapsen, Kito také padají, tohle je prostě jízda. A i přesto, že Kito se konečně prosadil s jedním zrovna v tomhle kole to nějak extra nepomohlo. A tohle je úplně simple pro hráče NIP. Jak kdyby prostě byli na své domácí mapě a ten finish mají docela pevně pod kontrolou, bych se musí hned schopit, a to v tomhle kole, protože pokud to nepřijde, jako bojovat s patnáckou, bude nesmyslný. Ale tam jde i o tu ekonomiku, oni samozřejmě toho moc k dispozici mít nebudou. A tentokrát dokonce ani neskouší, neskouší, riskovat nějakým forcem nebo tak, nechají si to opravdu na to poslední kolo a budou mít pět bodů, které musí dotahovat. V hodně případech, neříkám, že to nemůžou zvládnout. Teď je to nějaký ten Deagle ve třech případech u Xantare Tiziana a Kita. Takže naděje umírá poslední, ale prostě tomuhle kolu věřit nemůžeme vzhledem k tomu, co se do dělo. OK. Tizian. Lopsky, Tizian. To jsou dobré trade ve výsledku, to nevypadá zase tak špatně a navíc přežili všichni tři hráči z ti mají daleko větší abilitu na to něco udělat, než jejich kolegové, kteří tam tyhle zvraně neměli. A navíc, NIP míří na site, který je relativně dobře držen. Uvidíme, jak se tady svede ten souboj na midu. Rest to měl jednodušší, ale pozor, nereaguje dobře na druhého hráče. Xantares vrací. Teď ale netuší, že za ním jsou ti hráči a to je možná škoda, tam by byla jiná příležitost, kdyby se koukal správně. Lenzi tím pádem otevírá celé Bčko i za cenu zásahu na device. A Tizian půjde do akce. Nahitován. Opět se Deviceovi nedaří usmrtit z jeho soupeře. Jsou to pouze hity. Takže Tiziana ještě stále může jít dopředu. Ale tohle je dobře, dobře rozhrané kolo pro Nipka. Opravdu malá šance. Podívejte se na to zase. a i vám tady dává 3% pro Tiziana. Já bych mu dal trošku víc šancí, ale... Ne, po tomhle. Teď by má 10%, když umřel. Cením. <laughs> to by mě zajímalo, kdo to tam nastavuje, nebo jak to funguje. Bot nějaký. <laughs> no nevím. Ale Tizianovi a celý zápas nějak úplně nedarí. A i za té stranu, když on vybíhal první long, On byl většinou prvý mrtvý na té straně, ale teda teraz je prebíh na té straně to stejné. Dizian se snaží přejít do, do pitu, snaží se tam urobiť veľa různých věcí, hrát se koho smogu, samozřejmě i so svým týmem. Ale zatím jsou to NIP, ktorí naozaj často otvárají ten long do svého prospektu. Tapsen momentálně zabíjá Hampusa, ten dostal nevriemné hity od Xantharesa z midu, ale res velmi pěknou dierku našel na Xantaresa, ale okamžite to otáča zpět na 3 metri, na 4v4. aj od Big vyvoláva, protože by hráči zo shortu skočili už na si na vežičku. Na no, otok NiPS, smeruje tak na bečkový side, Resi dokonca poradil aj s Tapsonom na bečkovém side, Umírá Kito. NiPSu na najlepšej cestě vyhrať úvodnú mapu tohto dňa, tohto duelu. Res ešte zomiera rukami Tiziana, ale je tak bomba, že plantu a Device taguje Tiziana za 50 HP. Ale 2v3, situácia situace z pohľadu by toto už nevyzerá nádějně. Navíc Plopsky zabíjí na tisíc na LNZ nakonec ukončuje život posledného hráča. 16-10, úvodná mapa končí v prospekt Ninja Zimpy.